Takže já vás vítám na přednášce. Mé jméno je Jarek Kolář a budu vám dneska přednášet o minimalistickém přístupu při designování a výrobě her. V dnešní době vlastně narůstá ve hrách potřeba obsahu, to znamená, že jsou pořád větší a větší nároky na to, kolik práce se musí udělat, aby hra byla hotová. A proto je potřeba při designu postupovat minimalisticky. Tenhle postup, ačkoliv budu dávat příkladů hodně z her, takových těch větších, tak si myslím, že se dá docela v pohodě aplikovat i na hry také menší nebo střední velikosti. Takže první a základní věc je herní mechanika. Hry, na rozdíl od filmu, nebo televize, nebo knížek, jsou interaktivní. To znamená, že uživatel vlastně vstupuje do děje a ovlivňuje sám, co se děje. To, jaká ta interakce je, jaké má možnosti a co dělá, je vlastně to je ta herní mechanika. Jednoduché hry mají tu herní mechaniku velice jednoduchou. V Pongu ovládáte pálku, která trefuje míček, v Tetrisu ovládáte kostičky, otáčíte a stavíte do řad. A takhle podobně jsou řešené ty menší hry. U složitějších her je ta mechanika také přítomná, akorát, že je schovaná za různé příběhy, levely, ale ve své podstatě tam taky je. Ve střílečce běháte s puštičkou, hledáte konec levelu, po cestě střílíte nějaký nepřátelé, sbíráte lékárničky, zbraně. V adventurách povídáte s panákama, kombinujete předměty, no však víte, myslím, že jste nějaké hry už hráli, takže víte, o co mám na mysli. Ať už je to hříčka nebo velkoprojekt, tak ta herní mechanika je nezbytná. Vlastně hry mají unikátní povolání herního designéra, který se stará o dělání právě téhle herní mechaniky. Takže jsou tady nějací herní designéři? Tady někdo, kdo se herním designem trochu zabývá. Zvedněte ruku, kdo. Takže, co je vlastně vaším povoláním? Kromě tady té herní mechaniky děláte příběhy, píšete dialogy, rozepisujete postavy, popisujete levely, ale právě stává se velice často, že ten herní designér má tady to s těmahle věcma větší zkušenosti nebo se cítí líp. Takže se primárně věnuje tady těmhletěm, podle mého názoru, nepodstatným věcem a na herní mechaniku nemá dost času, nevěnuje takovou pozornost, jakou by potřeboval. Takže jsou v podstatě několik typů designérů. Jedni, kteří s tím mají nějaké zkušenosti a ví, že ta mechanika je důležitá, ale dělají různé, když designujou, tak právě se snaží vymýšlet příběhy, levely a díky tomu, že nemají tolik prostoru a nejsou si jistí v herní mechanice, tak přidávají prostě množství, kumulujou, myslí si, že tím tu hru zachrání, ale díky tomu, že vlastně základem té hry jsou ty herní principy, tak vlastně ničemu nepomáhají. Designéři, kteří to chápou, tu důležitost a nemají tolik zkušeností, tak zase se snaží ty základní principy zesložiťovat. Vyrábí, různě kombinují ty herní prvky, což je na jednu stranu pozitivní, protože hráč je rád, když může hrát tu hru různými způsoby, nebo se ty jeho úkoly mění, ale ta kombinace může dost často nevyjít dobře. Někdy ten mix je nepovedený a ta hra to trpí. Ale také je dost důležitý, že ty nápady, které ten designer má, musí realizovat s vývojovým týmem, zejména jsou to programátoři, takže se s ním musí domluvit, jak to dělat, co dělat. Dost často se stává, že tam je právě problém. Ideální situace je, když ten designér se naučí uvažovat jako programátor a programátor trošku vidí
dokáže si představit tu hru očima designéra, takže pokud mají tyhle dva lidé dost času, tak jsou schopni potom vyrobit nějakou celkem unikátní hru. Dost často se taky stává, že programátoři jsou líní a nad různýma věcma, co designér vymyslí, tak diskutují, mají své nějaké připomínky. Takže designér, pokud chce, aby uspěl, tak musí si tyhle věci vyslechnout, ale pořád se držet toho svého nápadu, konceptu a táhnout to dopředu, protože programátor ho většinou nezachrání. Někdy se taky stává, že ti designéři mají celkem jasnou představu a ví, co chcou dělat, ale v týmu je ještě spousta dalších lidí, kteří nadšeně přispívají svými nápady do projektu. A ačkoliv tihle samozvaní pomocníci mají ty nejlepší záměry, tak dost často ten jakoby už celkem fungující herní princip rozmělní a výsledný mix nechutná dobře. Takže hra potřebuje stylizaci, jednoduchost a když do toho mluví moc lidí, když se to rozmělňuje a není to tam zachované, tak ta hratelnost potom velice trpí. Jsou samozřejmě případy, kdy ten tým vyrábí tu hru velice dlouho, různě experimentuje a po mnohaletém vývoji se podaří udělat dobrou hru, ale o tom není ten minimalistický přístup. Dost často jsou známy případy třeba nějakých legendárních vývojářů, jako například Peter Moulinet, tak o nich se vypráví, že si vyrábí papírové modely, na nich testují tu herní mechaniku, všechno to promýšlí a až potom, až teprve mají všechno vyzkoušené a ví, jak ta hra bude fungovat, tak teprve potom vlastně vymýšlí ty ostatní věci, začínají realizovat tu hru. Dost důležitá věc je také další jakoby krok, výroba herního prototypu, který designer udělá proto, aby se vlastně ty herní principy, které on navrhne, vyzkoušeli. Tohle má jedno úskalí, že na to, aby se dal dělat herní prototyp, musí být jakž tak fungující technologie, což je taky dost důležitá věc k tomu, aby se ta hra vyvíjela bez problémů a minimalisticky. Takže ten herní prototyp vlastně to je taková úplně okleštěná verze té hry, není tam žádná grafika, žádný příběh, jenom ta základní herní mechanika, kde se právě zkouší a vymýšlí, jak to bude fungovat a co a jak. Když vám tady dám příklad, jak jsme dělali právě tady tu herní mechaniku ve Vietcongu, tak se budete možná divit. Protože Vietcong jsme začali dělat někdy v roce 2000. První rok vývoje jsme, v podstatě začali jsme s technologií a většinu času jsme věnovali tomu, že jsme vymýšleli právě super příběh, levely jsme promýšleli, jak budou variabilní, jak se budou pěkně střídat tam ty prostředí, vymýšleli jsme postavy, jejich historii a takové ty věci. A až teprve po roce tady toho vývoje nám došlo, že vlastně ta hra, o níž jsme předpokládali, že to bude normální taková střílečka s těma běžnýma prvkama, tak jsme zjistili, že je celkem dost nudná, hloupá, nic tam není zajímavého. Takže až za rok jsme začali pomalu řešit, co s tím. Takže jsme si začali radit, vymýšlet, dělali jsme analýzu prvků Vietnamu, konzultovali jsme věci s vojákama, aby jsme zjistili co a jak. Zkoušeli jsme si ty různé věci v přírodě s paintballovými puškama a dali jsme dohromady nějaký nápady, které právě nám trošku tu herní mechaniku vylepšily. Takže potom jsme zjistili, že naše hratelnost spočívá v tom, že level se skládá z takových malých hřišť, které jsou propojené a na každém tom hřišti se vlastně odehrává jedna bitka. Na tom hřišti jsou překážky, za kterýma se Takže já vás vítám na přednášce. Moje jméno je Jarek Kolář a budu vám dneska přednášet o minimalistickém přístupu při designování a výrobě her. V dnešní době vlastně narůstá ve hrách potřeba obsahu, to znamená, že jsou pořád větší a větší nároky na to, kolik práce se musí udělat, aby hra byla hotová. A proto je potřeba při designu postupovat minimalisticky.
Tenhle postup, ačkoliv budu dávat příkladů hodně z her takových těch větších, tak si myslím, že se dá docela v pohodě aplikovat i na hry také menší nebo střední velikosti. Takže první a základní věc je herní mechanika. Hry, na rozdíl od filmu nebo televize nebo knížek, jsou interaktivní. To znamená, že uživatel vlastně vstupuje do děje a ovlivňuje sám, co se děje. To, jaká ta interakce je, jaké má možnosti a co dělá, je vlastně to je ta herní mechanika. Jednoduché hry mají tu herní mechaniku velice jednoduchou. Pongu ovládáte pálku, která trefuje míček, v Tetrisu ovládáte kostičky, otáčíte a stavíte do řad. A takhle podobně jsou řešené ty menší hry. U složitějších her je ta mechanika také přítomná, akorát, že je schovaná za různé příběhy, levely, ale ve své podstatě tam taky je. Ve střílečce běháte s puštičkou, hledáte konec levelu, po cestě střílíte nějaký nepřátelé, sbíráte lékárničky, zbraně, v adventurách povídáte s panákama, kombinujete předměty, no, však víte, myslím, že jste nějaký hry už hráli, takže víte, o co mám na mysli. Ať už je to hříčka nebo velkoprojekt, tak ta herní mechanika je nezbytná. Vlastně hry mají unikátní povolání herního designéra, který se stará o dělání právě téhle herní mechaniky. Takže jsou tady nějací herní designéři? Tady někdo, kdo se herním designem trochu zabývá? Zvedněte ruku, kdo? Takže co je vlastně vaším povoláním? Kromě tady té herní mechaniky děláte příběhy, píšete dialogy, rozepisujete postavy, popisujete levely, ale právě stává se velice často, že ten herní designér má tady to s těmahle věcma větší zkušenosti nebo se cítí líp, takže se primárně věnuje tady těmhletěm podle mého názoru nepodstatným věcem a na herní mechaniku nemá dost času, nevěnuje takovou pozornost, jakou by potřeboval. Takže já vás vítám na přednášce. Mé jméno je Jarek Kolář a budu vám dneska přednášet o minimalistickém přístupu při designování a výrobě. V dnešní době vlastně narůstá ve hrách potřeba obsahu, to znamená, že jsou pořád větší a větší nároky na to, kolik práce se musí udělat, aby hra byla hotová. A proto je potřeba při designu postupovat minimalisticky. Tenhle postup, ačkoliv budu dávat příkladů hodně z her, takových těch větších, tak si myslím, že se dá docela v pohodě aplikovat i na hry také menší nebo střední velikosti. Takže první a základní věc je herní mechanika. Hry, na rozdíl od filmu nebo televize nebo knížek, jsou interaktivní. To znamená, že uživatel vlastně vstupuje do děje a ovlivňuje sám, co se děje. To, jaká ta interakce je, jaké má možnosti a co dělá, je vlastně ta herní mechanika. Jednoduché hry mají tu herní mechaniku velice jednoduchou. Pongu ovládáte pálku, která trefuje míček, v Tetrisu ovládáte kostičky, otáčíte a stavíte do řad. A takhle podobně jsou řešené ty menší hry. U složitějších her je ta mechanika také přítomná, akorát, že je schovaná za různé příběhy, levely, ale ve své podstatě tam taky je. Ve střílečce běháte s puštičkou, hledáte konec levelu, po cestě střílíte nějaký nepřátelé, sbíráte lékárničky, zbraně, v adventurách povídáte s panákama, kombinujete předměty, no, však víte, myslím, že jste nějaký hry už hráli, takže víte, o co mám na mysli. Ať už je to hříčka nebo velkoprojekt, tak ta herní mechanika je nezbytná. Vlastně hry mají unikátní povolání herního designéra,
který se stará o dělání právě téhle herní mechaniky. Takže jsou tady nějací herní designéři, tady někdo, kdo se herním designem trochu zabývá, tak zvedněte ruku, kdo. Takže, co je vlastně vaším povoláním? Kromě tady té herní mechaniky děláte příběhy, čte dialogy, rozepisujete postavy, popisujete levely, ale právě stává se velice často, že ten herní designér má tady to s těmahle věcma větší zkušenosti nebo se cítí líp, takže se primárně věnuje tady těmhle těm, podle mého názoru, nepodstatným věcem a na herní mechaniku nemá dost času, nevěnuje takovou pozornost, jakou by potřeboval. Takže jsou v podstatě několik typů designérů. Jedni, kteří s tím mají nějaké zkušenosti a ví, že ta mechanika je důležitá, ale dělají různé, když designujou, tak právě se snaží vymýšlet příběhy, levely a díky tomu, že nemají tolik prostoru a nejsou si jistí v herní mechanice, tak přidávají prostě množství, kumulujou. Myslí si, že tím tu hru zachrání, ale díky tomu, že vlastně základem té hry jsou ty herní principy, tak vlastně ničemu nepomáhají. Designéři, kteří to chápou, tu důležitost a nemají tolik zkušeností, tak zase se snaží ty základní principy zesložiťovat. Vyrábí, různě kombinují ty herní prvky, což je na jednu stranu pozitivní, protože hráč je rád, když může hrát tu hru různými způsoby, nebo se ty jeho úkoly mění, ale ta kombinace může dost často nevyjít dobře. Někdy ten mix je nepovedený a ta hra to trpí. Ale také je dost důležité, že ty nápady, které ten designer má, musí realizovat s vývojovým týmem, zejména jsou to programátoři, takže se s ním musí domluvit, jak to dělat, co dělat. Dost často se stává, že tam je právě problém. Ideální situace je, když ten designer se naučí uvažovat jako programátor a programátor trošku vidí, dokáže si představit tu hru očima designéra, takže pokud mají tyhle dva lidé dost času, tak jsou schopni potom vyrobit nějakou celkem unikátní hru. Dost často se taky stává, že programátoři jsou líní a nad různýma věcma, co designér vymyslí, tak diskutují, mají své nějaké připomínky, takže designér, pokud chce, aby uspěl, tak musí si tyhle věci vyslechnout, ale pořád se držet toho svého nápadu, konceptu a táhnout to dopředu, protože programátor to většinou zachrání. Někdy se taky stává, že ti designéři mají celkem jasnou představu a ví, co chcou dělat, ale v týmu je ještě spousta dalších lidí, kteří nadšeně přispívají svými nápady do projektu. A ačkoliv tihle samozvaní pomocníci mají ty nejlepší záměry, tak dost často ten jakoby už celkem fungující herní princip rozmělní a výsledný mix nechutná dobře. Takže hra potřebuje stylizaci, jednoduchost a když do toho mluví moc lidí, když se to rozmělňuje a není to tam zachované, tak ta hratelnost potom velice trpí. Jsou samozřejmě případy, kdy ten tým vyrábí tu hru velice dlouho, různě experimentuje a po mnohaletém vývoji se podaří udělat dobrou hru, ale o tom není ten minimalistický přístup. Dost často jsou známy případy třeba nějakých legendárních vývojářů, jako například Peter Moulinet, tak o nich se vypráví, že si vyrábí papírové modely, na nich testují tu herní mechaniku, všechno to promýšlí a až potom, až teprve mají všechno vyzkoušené a ví, jak ta hra bude fungovat, tak teprve potom vlastně vymýšlí ty ostatní věci, začínají realizovat tu hru. Dost důležitá věc je také další jakoby krok, výroba herního prototypu, který designer udělá proto, aby se vlastně ty herní principy, které on navrhne, vyzkoušeli. Tohle má jedno úskalí, že na to, aby se dal dělat herní prototyp, musí být jakž takž fungující technologie, což je
taky dost důležitá věc k tomu, aby se ta hra vyvíjela bez problémů a minimalisticky. Takže ten herní prototyp vlastně to je taková úplně okleštěná verze té hry. Není tam žádná grafika, žádný příběh. Jenom ta základní herní mechanika, kde se právě zkouší a vymýšlí, jak to bude fungovat a co a jak. Když vám tady dám příklad, jak jsme dělali právě tady tu herní mechaniku ve Vietcongu, tak se budete možná divit. Protože Vietcong jsme začali dělat někdy v roce 2000. První rok vývoje jsme, v podstatě jsme si, začali jsme s technologií a většinu času jsme věnovali tomu, že jsme vymýšleli právě super příběh, levely jsme promýšleli, jak budou variabilní, jak se budou pěkně střídat tam ty prostředí, vymysleli jsme postavy, jejich historii a takové ty věci. A až teprve po roce tady toho vývoje nám došlo, že vlastně ta hra, o níž jsme předpokládali, že to bude normální taková střílečka s těma běžnýma prvkama, tak jsme zjistili, že je celkem dost nudná, hloupá, nic tam není zajímavého. Takže až za rok jsme začali pomalu řešit, co s tím. Takže jsme si začali radit, vymýšlet, dělali jsme analýzu prvků Vietnamu, konzultovali jsme věci s vojákama, aby jsme zjistili co a jak. Zkoušeli jsme si ty různé věci v přírodě s paintballovými puškama a dali jsme dohromady nějaký nápady, které právě nám trošku tu herní mechaniku vylepšily. Takže potom jsme zjistili, že naše hratelnost spočívá v tom, že level se skládá z takových malých hřišť, které jsou propojené a na každém tom hřišti se vlastně odehrává jedna bitka. Na tom hřišti jsou překážky, za kterýma se schovávají ti nepřátelé, za kterýma se schovává hráč a ta hratelnost spočívá v tom, že panáci jsou v krytu a střílí po sobě. Cílem je donutit ty panáky, aby byli schovaní, přeběhnout z boku a přes křížovou palbu je zničit. Vlastně takový byl herní princip a fungovalo to a myslím si, že tohle je jeden z důvodů, proč Vietcong nebyla jenom průměrná hra, ale trošku se možná zapsala do myslí hráčů. Bohužel, my jsme si to v té době neuvědomovali, co jsme vlastně dokázali, nebo čím to bylo, proč ta hra měla jakýs takový úspěch. Takže při plánování Vietcong 2 jsme se opět vrhli na příběh, mise a v naivní představě, jací jsme skvělí designéři, jsme hru zasadili do města. A až později jsme zjistili, že ta herní mechanika, která tak výborně fungovala v původním Vietcongu, tak prostě v tom městském prostředí vůbec nefungovala. Takže, ačkoliv těch problémů v Vietcongu 2 bylo více, tak myslím si, že hlavní důvod neúspěchu byla právě problém s herní mechanikou, že nebyla funkční. Takže, máte-li dostatek lidí, času, peněz, tak si klidně vymýšlejte příběhy, plánujte, rozmýšlejte atmosféru, asi pracujete na skutečné velkoprojektu a pokud se vám něco posere nebo něco nebude fungovat, tak můžete to předělat, že jo, peněz přece máte asi dost, ale pozor, pokud chcete ušetřit, pokud chcete opravdu tomu vývoji věnovat minimalisticky, a to znamená vyvíjet tu hru jakoby co nejefektivněji, tak na začátku minimalizujte veškerý úsilí do všech oblastí hry a soustředte se pouze na herní mechaniku. A až tam budete mít jasno, tak se pusťte dál. Na herní mechanice padá a stojí celá hra. A pokud máte výborné herní principy, tak už je vlastně jedno, co tam uděláte v té hře, protože herní principy a výborná hratelnost vám vlastně dělá tu hru. Samozřejmě není to pravda, ale grafika, hudba, ale až potom. Další věc je narrativní složka hry, to znamená vyprávění, to je ten příběh, o kterém jsem tady v takém dost negativním smyslu hovořil, ale není to tak špatná věc, jak by se mohlo zdát z mé řeči, a je to věc potřebná. Naskýtá se otázka, jestli každá hra potřebuje příběh. Já si myslím, že v dnešní době je příběh potřebný a že je dobré ho nacpat do každé hry, ale jsou samozřejmě hry, kde příběh prostě žádnou šanci nemá. Například, když budete dělat šachový simulátor, tak asi příběh do něj nacpete dost těžko, ale když budete dělat nějakou
minihru, tak je dobrý mít tam nějakou zápletku, nějaký aspoň vysvětlení, o co se jedná a nějak to uvést. Vlastně, co se týče příběhu, tak jsou dva přístupy, jak postupovat. Buď máte příběh jako nástavbu, to znamená, že nejdřív se vypráví příběh, pak je střih, pauza nebo něco a pak se hraje hra, která s příběhem nemá nic společného. A nebo je příběh součástí hry, to znamená, že hrajete a v průběhu toho hraní se prostě dozvídáte různý věci a je to spojeno všechno dohromady slepeno. Když se zamyslíte na příklady těchto her, tak samozřejmě ta první varianta je velmi často používaná v takových těch malých hrách, logických a tak. Ale když se zamyslíte, tak najdete spoustu her, kde se tohle principu dost často využívá, jsou to i větší hry. Třeba když vezmeme střílečky, tak vás třeba napadne Painkiller, kde takhle fungoval. U strategií, tam by se taky mohlo předpokládat, že tahle věc je docela častá, ale není tomu tak. Když se zamyslíte, tak najdete hodně málo strategií, kde se ten příběh neprezentuje v průběhu hraní. A mnohdy je to i lepší, protože tady tahle metoda je lepší v tom, když si nejste jistí, nemáte ten příběh tak promakaný. Lepší se na to moc nesoustředit. Některá studia to dělají přímo tak, že si prostě nechají vyrobit na zakázku nějakým filmovým studiu, prostě ten děj, a oni se soustředí pouze na hru. Ten druhý způsob je samozřejmě mnohem náročnější, vyžaduje více úsilí a má určitě lepší efekt pro tu hru. Dají se tam využívat interaktivní vyprávěcí prvky, což je něco jiného, než co může nabídnout třeba film. A dalo by se říct, že tohle je i moderní trend dělání her a samozřejmě vydavatelé, novináři, hráči to preferují. A je i s podivem, že vlastně tahle ta věc může být produkčně i levnější, protože když třeba děláte takovou hru, jako děláme v Illusionu, která je obrovská, a chtěli byste mít prostě tam ten příběh vyprávěný jenom těma filmečkama, který by třeba někdo renderoval, tak tím budete strávit, bude to strašně náročné, aby to bylo v té kvalitě, jakou potřebujete. Ale když se vám ten příběh podaří nadspat do té hry, tak můžete, ačkoliv to bude ze začátku náročnější, tak potom můžete ušetřit čas. Příklady těchto her jsou samozřejmě tak jasný, střílečky, Half-Life například, nebo ve strategii Command Conquer, Warcraft, ale i malé logické hry můžou mít příběh, jak tady vám jistě řekl Vláďa Chvátil, šarbičky jsou jednoduchý a příběh mají a celou hru to táhne. Takže když budete dělat hru, tak se musíte rozhodnout, jestli příběh chcete nebo ne. Pokud to nechcete, tak ho opravdu tam nedělat, protože dávání nějakých příběhových odpadů do hry jenom ty hráče naštve. A pokud chcete příběh dávat a scénář, tak musíte to dělat pořádně. Já nebudu tady mluvit nějak složitě o příběhu a tyhle věci, to mám tady pouze pár zásad, které odpovídají právě tomu minimalistickému přístupu. Takže scénaristika jako taková, to je normálně známý obor, který funguje v divadle nebo ve filmu. Stejně jako ve hrách, tak i v těchto médiích jsou tam prostě nějaké postavy, nějaké prostředí, kulisy. A tyhle věci jsou omezené. Nejvíc to pocítí v divadle, ale i ve filmu, i v hrách prostě vlastně tady ty omezení patrný. Dobrá zpráva je, že zkušený filmový scénárista nebo divadelník dokáže napsat scénář, který je zajímavý, takže se toho nemusíte bát, že jste nějak omezení. Určitě je dobrý, když děláte scénář, tak nechat si pomoct nějakých profesionálů, protože ti vám udělají to, že ten příběh bude nějaký jednodušší, jasnější, a tím pádem i kratší, to znamená, že budete méně dlouho vyrábět a celkový efekt bude lepší. Určitě si ale dejte pozor na scénáristy televizní nebo psaní románů, což je úplně jiný formát a jiná míra detailů, takže když budete dělat hru, tak se tomu vyhnete. Co se týče prostředí nebo levelů, tak ve scénáři samozřejmě jste, když děláte scénář, tak určujete,
kolik prostředí tam bude, kde se bude co odehrávat. Takže máte nad tím kontrolu a měli byste toho využít, protože čím víc prostředí si navymýšlíte, tím možně tím to budete dělat. Pokud nějaké prostředí máte, tak ho využijete opravdu pořádně. Od začátku do konce zepředu ze zadu, od sklepa na půdu, prostě levely využijte na maximum a práskejte tam co nejvíc dění. A určitě se nesnažte mít prostředí co nejvariabilnější, nesnažte se vymyslet minimum moci co nejvíc levelů. Spíš se soustředte na to, aby ty levely byly kvalitnější, lepší a není to vůbec na škodu. Jsou hry, které si vystačí bohatě s jedním prostředím na celou hru, když si třeba vezmete příklad Doom nebo Fear, tak tyhle hry mají prostředí velice jednoduchý, unifikovaný, ne moc variabilní, sice jim to v recenzích vytýkáno, ale lidem to vůbec nevadí a ty hry hrajou. Hlavní věc, kterou vám bych chtěl klást na srdce, pokud máte nějaký problémy s herní mechanikou, tak se to nesnažte řešit prostě množstvím levelů a různým věcem. Když si vezmete příklad třeba, jestli byste hráli radši 15 levelů ve Warcraftu, který je prostě dobře udělaný, zajímavý, nebo jestli byste si radši zahráli 200 levelů nějaké strategii z nějakého ukrajinského týmu, tak si jistě vyberete, co si vyberete. Kvalitní. Dál postavy, ty jsou taky součástí každého scénáře. Dejte si pozor, když budete navrhovat postavy. Pokud se vám ve scénáři objeví nějaká nevýrazná postava, nedůležitá, bez milosti vyškrtněte. Čím méně postav, tím lépe. Hráč se bude lépe orientovat v těch postavách, vy budete mít víc času, vykreslit jejich charakter a samozřejmě nebudete je muset vyrábět. Když už nějakou postavu máte, tak naopak právě jim věnujte hodně pozornosti, nechte ji v té hře se projevit a udělejte ji co nejlepší. Co se týče nepřátel a různých takovýchhle generických postav, které se tam v té hře objevují tak různě, tak určitě se nesnažte dělat ty nepřátelé nějak třeba graficky variabilní, spíš se snažte, ať mají, ať vypadají třeba podobně, ale ať se chovají jinak. Určitě není cesta to, že když si vezmete realitu, tak vlastně každý člověk je jiný, tak pokud se budete snažit, aby každý váš nepřátel vypadal jinak, tak sice můžete být blíže realitě, ale taky blíž zkáze. Další věc je dubbing, nebo dialogy, což se scénářem dost souvisí. Myslím si, že v dnešní době je neštěstí, když hra vyjde bez dubbingu, protože je to něco asi, jak kdyby se pustil do kina němej film. Prostě v dnešní době si myslím, že už jsou všichni tak znosaní a zvyklí na to, že hry mluví. Že pokud byste si snažili dělat hru bez dubbingu, tak je to chyba. Je to i docela... Bylo by to i škoda, protože v dnešní době dubbing se dá udělat velice jednoduše a levně. A pokud když děláte hru, která je složitá, strašně moc se tam vykládá, třeba nějaký RPGčko, tak se určitě nad tím zamyslete. A tady ta nutnost dělání dubbingu vám určitě pomůže k tomu, abyste své dialogy udělali jednodušší. Je tak to díky. Dávejte si pozor, dialogy, aby vám nechal spisovatel, protože spisovatelé nebo lidé, kteří by se chtěli stát spisovateli, funguje prostě úplně jinak. Psaní dialogů do hry je hodně podobné třeba filmovým dialogům, to znamená, že mluví se tam co nejméně, spousta věcí, která je vidět, není potřeba komentovat, spousta věcí, která je slyšet, není potřeba mluvit. A filmoví scénáristi mají taky takový zajímavý trik, že když píšou ty hlášky, tak se pokaždé snaží to si nahlas všechno přeříkat, aby slyšeli, jak to zní, protože napsaná věta je úplně jiná než ta, kterou vyslovíte. Takže to je takový trik, který můžete klidně používat. A nakonec, jak máte napsané všechny dialogy, tak si to nechte ještě projít pod rukama nějakému dramaturgovi, který vám to pěkně oseká a výsledek pak bude možná mnohem kvalitnější. Zmínil jsem to interaktivní prvky při vyprávění, což je velice zajímavá věc a právě ovlivňuje, nebo je to jedna z výhod, které hry mají, protože
Ve filmu tam se používá standardní filmová řeč, prostě postavy mluví, jsou tam střihy, kamery a tak dále, což ve hře samozřejmě taky můžete používat, ale navíc máte tu možnost, pokud ten příběh vyprávíte přímo během té hratelnosti, že můžete používat i ty interaktivní prvky. To znamená, že můžete například nechat toho hráče, aby si sám zvolil, se kterýma postavama si promluví, to znamená, že sám si s nima bude povídat. Tady bych upozornil, že pokud ta postava opravdu nemá co říct, tak tu možnost tam nedávejte, protože je zbytečný, aby tam byla interakce s postavou a postava pak řekla nějakou jednu větu, která se bude pořád opakovat, radši to zrušte. Můžete využívat komentáře postav, takzvané generické hlášky, to znamená, že vytvoříte systém nějakých reakcí, jak ty panáci mají reagovat na různé situace, to znamená, že třeba Call of Duty, když si vzpomenete, tak tam právě to docela promýšleli a propracovávali ten systém. Hráč něco dělá a ti panáci pořád něco melou, ale všechno je to jenom nějaký systém, který automaticky reaguje na ty na to dění. Můžete to udělat velice jednoduše, máte prostě seznam podmínek a nějaký hlášky k tomu. Dost často se dá pro ulehčení nějakého vysvětlování použít takzvaný vnitřní hlas, což je taky velice jednoduchá pomůcka pro to, jak vyprávět příběh. Ve hrách se dost často taky pro zjednodušení používá comlink, taková vysílačka nebo prostě telefon. To znamená, že něco se děje, hráč, aby se dozvěděl, co to přesně je, tak mu to někdo vypráví jakoby do ucha. Dost taky dobrá věc je, jsou nějaké dění na pozadí, nebo prostě dění okolo, které taky vypráví, co se děje. To třeba tohle si myslím, že nejlíp bylo zpracované ve hře Another World, jestli si na to někdo, jestli to někdo zná. Tam prostě to je obyčejná taková plošinovka, dalo by se říct, ale díky tomu, co se tam všechno na pozadí je, tak ta hra má úžasnou atmosféru a máte z toho prostě jiný pocit. A poslední takovou věcí, kterou hry můžou používat, je čtení dokumentů. Můžete prostě hráčovi nabídnout, že něco našel, že se to může jakoby přečíst, to znamená, že mu dáte text na obrazovku. Je to velice levný způsob, ale dávejte si na něj pozor, protože hráči prostě nemají čas ani náladu si něco číst, takže když už jí něco píšete takhle, tak se snažte, aby to zase stručný a jednoduchý. Takže, pokud budete dávat do hry příběh, tak ho dávejte pořádně. Scénář a dialogy, pokud se necítíte, tak svěřte tuhle práci profesionálům. Oni vám s tím pomůžou tak, že vám tu práci zjednoduší a budete pak jednodušeji vymýšlet a vyvíjet ostatní věci. Správný způsob vyprávění může zlepšit atmosféru a taky zjednodušit vývoj a hodně zvolené množství postav pomůže právě zase při vývoji a hráč se s méně postavami lépe zžije a prostředí taky co nejméně prostředí vyrábět a samozřejmě udělejte si pár prostředí, které budou nádherné, které budete ukazovat na screenshotech, ale zbytek prostě to jsou kulisy, ty udělejte co nejjednodušší. Další věc, o které budu hovořit, už se netýká designu, ale spíše ostatních částí vývoje, takže budu mnohem stručnější. Ale chtěl bych je taky zmínit, protože jakoby k tomu minimalistickému přístupu s tímto souvisí. Takže prvním bodem je grafika. Samozřejmě každá hra, každý se snaží, když dělá hru, mít co nejlepší grafiku. Výborná grafika znamená hlavně výborný styl. Není to tak, jak si mnozí lidé myslí, množství polygonů, množství efektů, ale je to právě ten styl. Ten styl uděláte jenom tak, že budete mít grafika, který má talent a který je dostatečně chytrý, že dokáže využít tu technologii. Pokud ten grafik to nezvládá, tak mu pomožte, dejte mu k ruce nějakého třeba výtvarníka, nebo mu pomáhajte s nápadama, jak optimalizovat, kde se už jde ušetřit. Ale určitě je chyba nahánět grafiku těma právě polygonama a věcma. Tak je nutný si uvědomit, že ten grafik, když pracuje třeba na levelu, tak sedí, má ten level, sám se v něm pohybuje, dělá to bez jakýchkoliv věcí, které tam v tom levelu potom budou. A protože je pyšný na svoji práci, tak se snaží to udělat co nejlíp. Takže snažte se, aby ten grafik pořád věděl, co se v tom levelu bude odehrávat a že to opravdu nebude jenom taková holá věc, na které pracuje, protože on jinak bude mít tendenci
to vylepšovat, aby to samo o sobě, jak to stojí, bez ničeho vypadalo co nejlíp. Vidí samozřejmě různé hry, screenshoty, hraje různý dema a tam vidí, jak to všechno vypadá krásně. Ale když on dělá ten svůj vlastní level, nemá tam vlastně nic, tak má pocit, že to není ještě dost hezký, vidí tam pořád nějaký chyby, takže se v tom nímrá a právě dává polygony a nakonec zabere mu to mnohem víc času a ani se to pak nehejbe, protože render to nezvládá, protože je to moc polygonů, takže tímhle si určitě ušetříte hodně problémů a práce. A pokud se vám zdá, že když budete dělat ty levely příliš kulisově a máte strach o vaši grafiku, tak na propagační materiály klidně přidejte víc detailů, víc světel, nikdo vám to nebude kontrolovat. Takhle to dělají všichni, takže se toho vůbec nebojte. Hra, to jsou prostě kulisy, ty levely. Důležitá je fakt ta hratelnost. Co se týče umělé inteligence, to je taky jeden z bodů, který je často mylně interpretován. Určitě přesvědčte své programátory, že když dělají inteligenci do hry, tak nevytváří kybernetickou simulaci funkcí mozku, ale dělají právě jenom hru. AI ve hře, v podstatě, když se nad tím zamyslíte, nemusí toho mnoho umět. Hlavní je, aby to dobře vypadalo. Když se podíváte na různé hry, tak zjistíte, že ta inteligence je velice tupá, ale jenom díky tomu, že tam mají chytře provázané animace, že tam využívají různé skripty, které spouští prostě na tvrdo, tak to celý vypadá, že ta inteligence je úžasná. Když třeba vezmu příklad Fear, ten prostě všichni objevují, jakou má super inteligenci, ale nejde o nic jiného, než že je to velice jednoduchý a funguje jim to dobře. Nejsou tam žádné chyby, je to dobře svázané s animacema, takže to je základ. Když začnete vymýšlet, aby panáci uměli všechno, tak to je cesta do skázy, do záhuby. Hlavní věc, hlavní rada, co se týče dělání umělé inteligence, je podvádět. Musíte podvádět. Co se týče animací, tak ty jsou samozřejmě taky velice důležité, dávají té hře živost. A určitě, když budete dělat animace, tak se hlavně snažte o tu přirozenost, o to, aby to působilo dobře. Nezapomínejte si uvědomovat, že ty animace se na ně bude dívat potom člověk jako celek. To znamená, nemusí vás trápit, že někde třeba nějaká nožička nevypadá dobře, ale jako celek tam prostě musí působit přirozeně, realisticky. A pokud budete navrhovat nějaký animační systém, to znamená nějaký systém pohybu panáčka, který pak právě bude využívat umělá inteligence třeba, nebo panáci se díky tomu budou pohybovat, tak zase udělejte to co nejjednodušší. Pokud jsou tam nějaké pohyby, které z toho můžete vyndat, které můžete vyřadit, tak to udělejte, protože čím méně animací bude v tom systému, tím víc času budou mít ti animátoři a programátoři, aby ten systém udělali fungující, dobrý. Když tam dáváte mnoho věcí, tak pak vzniká kombinace a ty problémy pak rostou úplně strašně nahoru a nikam to nevede. A když máte pocit, že váš animační systém je úplně geniální a všechno tam jde dělat, tak ve skutečnosti, když se na to někdo podívá, tak zjistí, že ti panáci se pohybují stuhle, nic tam nevypadá přirozeně a všichni jsou z toho zklamaní. Inspiraci samozřejmě berte kolem sebe, dívejte se taky na choreografii ve filmu a studujte konkurenční hry. Poslední taková věc, kterou chci zmínit, jsou zvuky a hudba. To je ve hrách docela podceňovaná záležitost. Je nutný si uvědomit, že udělat kvalitní audio je v porovnání s grafikou velice, dal by se říct, nízkorozpočtová záležitost, ale na tu hru to má zhruba stejný efekt jako ta grafika, když to uděláme správně. A v současné době jsou možnosti zvuku natolik dokonalé nebo prostě kvalitní, že zvuk prostě se dokáže rovnat realitě, což v grafice se samozřejmě všichni snaží taky přiblížit, ale ještě to má hodně daleko. Takže pokud chcete přistupovat k vývoji hry minimalisticky, tak se zaměřte na zvuk. Tady vypadl jeden slide.
už jsem skoro u konce. Vlastně tady to, co jsem vám tady teď furt vyprávěl, tak je to o tom, že když budete hru, když budete přistupovat k tomu vývoji minimalisticky, budete se držet při zemi, tak máte velkou šanci, že se vám ta hra podaří dokončit. A to je samozřejmě to nejdůležitější. Protože můžete mít samozřejmě na mysli úplně velký projekt, vymyslíte tam všechny věci, ale potom, jak budete vyrábět ty věci, tak zjistíte spoustu problémů a třeba to ani nedoděláte. Takže na začátku je potřeba promyslet herní mechaniku, zjistit přesně, jak to bude fungovat. Pokud máte možnost, tak udělejte herní prototyp, kde si to vyzkoušíte. Pak vymýšlejte ty ostatní věci, ale zase držte se při zemi, méně znamená více. Čím větší kvalitu to bude mít, čím více nápadů, tak tím kvalitnější to bude. Pokud se zaměříte na kvantitu, tak jediné, co budete mít, jsou problémy. A potom budete horko těžko soupeřit s těma, kteří se právě zaměřili na tu kvalitu. A to je tak zhruba všechno. Tak máte nějaký dotazy k tomu?